Dobrý den. Jsme teď u lávky, která spojuje břehy řeky Otavy mezi nábřežím 1. máje a sídlištěm Portage. Už téměř půl roku je lávka uzavřená z toho důvodu, že technici, kteří posuzují její stav, a ani autor lávky, ani další kompetentní osoby nebyly ochotny dát kladné vyjádření k jejímu dalšímu provozování. Samozřejmě město ani správce komunikací si nemůže dovolit to, aby lávka, která je konstrukčně stejná s lávkou, která před 2 lety spadla v Praze Troji, byla bez těchto potvrzení, bez těchto vyjádření otevřená. Není možné, aby se tady někdo zabil nebo se zranil při případném pádu této lávky. V současné době na posledním zasedání zastupitelstva města byla schválena rozpočtová změna, ve které bylo alokováno dostatečné množství finančních prostředků na to, aby mohl být proveden průzkum lávky. Oslovili jsme instituci, která se zabývá touto problematikou, a to je Klocknerův ústav, který je při Českém vysokém učení technickém jednou z největších kapacit v naší republice. V průběhu měsíce května už proběhla celá řada měření a 26. a 27. května proběhnou už fyzicky sondy do této mostní konstrukce. Jedná se o to, že tento typ konstrukce je řešen tím způsobem, že jsou natažena předepjatá lana, která jsou zalita víceméně v betonových prefabrikátech. Správně by se do nich žádná vlhkost, voda dostat neměla, měly by být hermeticky uzavřeny. Nicméně technici, kteří revidují lávku v pravidelných cyklech, tak usuzují, že mohlo dojít k zatékání vody do této konstrukce a může docházet tedy k degradaci lan, která jsou hlavními nosnými prvky této lávky. Předpokladem je, že sondy odhalí, zda došlo a v jaké míře k poškození těch nosných lan, a na základě toho nám někdy do poloviny července Klocknerův ústav vydá závazné stanovisko k tomu, zda je možno nebo není možno tuto lávku dále provozovat. My bychom si velmi přáli, aby se lávka mohla ještě otevřít a měli jsme čas na to řešit, co s ní dále, jestli je nějaká možnost řešení její opravy, anebo jestli bude muset být zbourána a postavena nová, ale to je teď velmi předběžné. Město si uvědomuje, že tato lávka, která je ve strategickém místě obyvatelům sídliště Portage, ale i nábřeží 1. máje a okolních částí, velmi chybí. Uděláme a děláme všechno pro to, aby se ta situace co nejdříve vyřešila, abychom mohli lávku buď to zprovoznit, anebo zde vybudovat jinou. Děkuji všem obyvatelům, zejména seniorům, kteří byli zvyklí tuto lávku používat denně, za trpělivost a za porozumění celé té situaci, a přeji sobě i jim, abychom už brzy měli lávku v provozu schopném stavu.